Ahoj, zdravím všechny posluchače Rádia Zenáhora. Právě se nacházíme v Chebu, v blinkářství Herbuna a se mnou je tady paní Skálová. Barbara, dobrý den. To paní Skálová, má na vás pár otázek. Jak vznikl název Herbuna a kdo je zakladatel? Tak Herbuna to je jednoduchý, nebo jakoby z anglického slova herbs, bylenky, takže my jsme prostě velkoobchod, který se zabývá výkupem bylen fakt z celého světa, ale i od místních sběračů, nebo na podzim máme akci, že se i od škol sbíráme prostě kaštany a tak dále, žaludy. A firmu založil pan Martin Čimon, což je vlastně, je to jeho koníček, on už to zná od dětství, on je fakt až blázen, zná všechny latinský názvy a fakt tím, že je celý život. Jeho maminka, která je vlastně taky ve firmě. Takže je to hlavně velkoobchod, ale on chtěl něco pro místní, aby tady něco bylo, takže jsme otevřeli i tuhle kamennou prodejnu, která se tím prostě zabývá a máme tady tu možnost všechny tyhle bylinky mít. A jaké je vaše hlavní odvětví? Takže hlavně ten výkup bylin prostě z celého světa a samozřejmě i koření, ale i ořechy, ale samozřejmě hlavní preference jsou prostě ty byliny. I právě, že pan Martin Čimon se tím zabývá, tak my i vyrábíme naše vlastní receptury bylinné směsi a máme třeba i právě na srdce, cholesterol, průdušky, to teď bylo hodně oblíbený v zimě, na všechno možný, na imunitu, vitamín, takže především ty byliny a co se s tím všechno spojuje. A nabízíte i poradenství pro zákazníky? Poradenství, no máme tu prodavačky a samozřejmě, kdo tady chce pracovat, tak musí ho to bavit, jo? Že je to taky specifický obor, že tady nemůže by dělat někdo nebo pracovat, který ho to nebaví. Jo, takže samozřejmě ty prodavačky se je to baví, ví o tom hodně věcí, pořád se vzdělávají, protože to je opravdu rozsáhlý obor. Takže když někdo potřebuje poradit, tak samozřejmě jsou tady k dispozici. A co všechno zákazník tady může u vás nakoupit? Tak, zase bylinky, koření. Samozřejmě ty bylinné směsi, ty jako fakt doporučuji, protože je to naše jedinečné, nikdy se je koupit člověk nemůže. I to čerstvé koření, není to nikde ze supermarketu, takže to je taky naše velká výhoda. Teď máme i nově liofilizované ovoce, to je teď taková móda, trend. I celý kousky nebo i prach, to se dá využít do pečení. Máme to i od Grešíka, máme bylinné směsi, aby se člověk mohl vybrat. Máme tu od místního dodavatele, máme med domácí, což je taky super. Máme tu i sirupy, který máme, ty máme za, myslím si, že hodně dobrou cenu, protože máme je od dodavatele, kterýmu my dodáváme bylinky. Takže je to vlastně z našich bylin vyrobený domácí sirup. A dále oříšky, sladkosti, bombony. Opravdu myslím si, že hodně, hodně věcí. A máte i e-shop? Máme, no dneska jsme, nebo 1. února jsme otevřeli e-shop, takže ten je nově, ale není to přímo firma Herbuna, je to taková dceřiná firma, ale je to vlastně s tím hodně propojený. Takže máme teď e-shop From Nature, From Nature. A tam je taky přesně, je tam koření, bylinky, směsi, liofilizované ovoce, oříšky a tak a luštěniny. Takže teď máme nově i e-shop, to jste přišel v dobrou chvíli, protože teď se otevřel nově. A kde vás zákazníci tady v Chebu najdou? Je to v Dlouhé ulici, je to kousek od náměstí Dlouhá 27, nevím, jestli mám říct, co je tady okolo nás, nebo poblíž náměstí, naproti D'Angelo, to je asi taky známý pojem, tady Dlouhá 27 v Chebu. Tak. Já si myslím, že za mě by to bylo všechno, paní Skálová. Nám to určitě stačilo, protože o blinkářství, já si myslím, že to je dost informací asi. Je to rozsáhlý. Tak, určitě. Tak já vám děkuju za rozhovor. Já taky děkuju, vy taky. Na shledanou. Na shledanou. A vy si mějte, vážení posluchači, ahoj.